Ahoj lidi! Posouváme se ve funkcích dál a podíváme se na lineární lomené funkce, což jsou vlastně funkce, které mají ve zlomku podíl dvou polynomů prvního stupně. Ukážeme si příklady takovýchhle závislostí a také to, jak vypadá graf takové funkce. Jdeme na to. Funkce, se kterými jsme se zatím setkali, byly vždycky polynomické, ať už to byla lineární funkce nebo kvadratická tak vždycky v předpisu té funkce stál nějaký polynom mnohočlen. Jo? Takže x na druhou plus x plus 1, tohle to je polynom. Oproti tomu lineární lomená funkce má proměnou x ve jmenovateli. V té funkci je nějaký zlomek, proto se jí také říká lomená. A příklad toho, co lineárně lomená funkce může popisovat, by mohl být třeba v nakupování. Dejme tomu, že máme 50 korun nebo eur, to je celkem šumák, já bych teďka rád vytvořil nějaký předpis, který mi řekne, kolik kusů nějaké věci si můžu koupit podle toho, kolik ta věc stojí. Jakým způsobem zjistím, kolik té dané věci si můžu koupit? No, pokud mám 50 korun nebo jakékoliv množství peněz, tak pokud ta věc stojí třeba 10 korun, tak když mám 50 korun, tak vydělím 50 děleno 10 a zjistím, že si můžu koupit 5 takových věcí, co stojí 10 korun. Takže obecně Bych mohl ten předpis, který mi řekne, kolik si toho můžu koupit, napsat jako 50 lomeno x. Přičemž to x je teda cena toho zboží, a 50 je nějaká daná konstanta, v tomto případě množství peněz, které mám u sebe. Můžeme si vypsat tabulku s pár údaji, přičemž x je teda cena zboží, y -ko je počet. Těch nakoupených kusů té věci nebo toho zboží. Kdyby ta věc, kterou si chci koupit, stála korunu, no tak si jich můžu koupit 50 takových věcí. Pokud by ta věc stála 2 koruny, tak už si jich můžu koupit jen 25. Kdyby 4, tak to už si jich můžu koupit jen půlku z toho, což je 12,5 té věci. Jo, tady už se dostáváme trošku na hranu, ale čistě matematicky. Měl bych na 12 a ještě půlku té věci. Kdyby ta věc stála 8 korun, no tak si jich můžu koupit už jen 6 a zbydu mi peníze jenom na čtvrtinu navíc. Tady vidím, že ta závislost je oproti těm lineárním a kvadratickým trochu jiná. Čím více tady zvětšuju to x, tím nižší hodnota y mi vzniká. Je to dáno tím, že dělím čím dál tím větším číslem. S tímto zápisem jsme se setkali už na základní škole a tam jsme tomu říkali nepřímá úměra. Jo, čím víc dělníků pošlo na stavbu, tím kratší čas bude trvat postavit ten barák. Když si tuto funkci, respektive její body, zakreslím do grafu, tak co obdržíme? Já tady vykreslím ty body, tak dostanu křivku tady tohohle tvaru, a tomuto tvaru budeme říkat hyperbola. Může si to všimnout dvou zajímavých věcí. Obě dvě mají souvislost s tím, jak se ten graf chová u os. Vidíme, že ta funkce se přibližuje té ose x, čím vlastně větší hodnoty x dosazuju. Co to znamená? No to znamená, že čím dražší ta věc je, tím menší množství si ji můžu koupit. Nikdy se ale nestane, že by ta křivka Protla tu osu x a šla do záporných hodnot. Není totiž možné, aby bod té funkce měl nulovou y hodnotu, protože ať už bych třeba tu 50 dělil sebe větším číslem, tak vždycky 50 děleno i třeba milion, miliarda, tak mi vyjde nějaké číslo typu 0,0012. Nebo něco takového. Nikdy tam nevíde 0. Číslo děleno číslem nemůže vyjít 0. A proto se osa x Chová jako asymptota. Je to pro nás nové slovo, ale se kterým se budeme celkem často setkávat. Asymptota je přímka, ke které se ten graf funkce snaží přiblížit, ale nikdy ji neprotne. Ta asymptota svým způsobem vlastně vymezuje tomu grafu určitý prostor, ve kterém se ten graf může pohybovat a nikdy tu asymptotu nepřekříží. Potom je tady ještě druhá asymptota což je v tomto případě osa y, ale vidíme, že ten graf se k ose y opět přibližuje, ale nikdy ji neprotne. Je to dáno tím, že bod této funkce nemůže mít nulovou souřadnici, nemůže prostě proti na tu osu y, protože bych za x dosazoval nulu a já bych tím de facto dělil nulu a to nemůžu. No a co se týče chování té funkce, proč se takhle přibližuje a proč furt roste, tak to je dáno tím, že kdybych za x dosazoval hodně malá čísla, hodně blízká nule, třeba setina, což by vlastně odpovídalo haléři nebo ještě méně, tak vlastně čím menší cena té věci je, tím více si ji můžu koupit. A když to jsou fakt jako haléře, tak už si jich můžu koupit opravdu hodně. Takže graf té funkce tady u té osy y roste takhle do nekonečna. Z čistě matematického hlediska já do tohohle předpisu Můžu za x dosazovat i záporná čísla. Sice vím, že jsem tu uváděl příklad s nakupováním, který teďka do toho úplně nepasuje. Nakupovat za záporné peníze, bude asi těžko. Ale matematicky to není problém. Tady dosadit záporné hodnoty minus 1, minus 2, minus 4 a obdržet záporné hodnoty Y. Kdybych tyhle body přenesl do grafu, tak vlastně tady v tom třetím kvadrantu, jo, první, druhý, třetí, čtvrtý kvadrant, tak zde dostanu stejnou hyperbolu jako zde, akorát středově symetrickou. Platí tady stejná logika, co se týče těch asymptot. Graf té funkce se snaží přibližovat ose y, ale nikdy ji neprotne. A tady se ten graf snaží přiblížit ose x. Tady v tomto případě je to zase dáno tím, že kdybych 50 dělil strašně velkým záporným číslem, třeba 50 děleno 100 000, tak mi vyjde hodně malé číslo typu 0,0002, plus-minus. Takže vidíme, že to chování je svým způsobem symetrické. Pokud bychom chtěli graf, který je trošku preciznější, tak ten vypadá takhle. Je to zase ta sama závislost y rovná se 50 lomeno x, akorát vyhozená programem vidíme, že tady jsou asymptoty osy y a x a ten graf se k ním přibližuje, ale nikdy je neprotne. Zmiňoval jsem teda tenhle ten základní typ lomené funkce, který vlastně je nepřímou úměrou toho typu y rovná se číslo lomeno x. Tenhle omezený pohled se ale trošku rozšíříme, protože lineární lomená funkce může být zapsána trošku složitěji. Její obecný zápis se dá popsat jako y rovná se ax plus b lomeno cx plus d. Přičemž a, b, c, d jsou reálná čísla a pro tuhle funkci platí to, že je tady zlomek a tím pádem je tady nějak omezen definiční obor. Víme, že nemůžeme dělit nulou, takže ten jmenovatel se nesmí rovnat 0. Jak zjistím, co tam nesmím dosadit? No, vyřeším tuhle rovnici. Když přehodím d na druhou stranu a vydělím celou rovnici c, tak zjistím, že x se nesmí rovnat tady tomu minus d lomeno c. Kdybych to měl ukázat nějak praktičtěji, tak kdybychom měli třeba funkci x minus 1 lomeno 2x plus 4, tak tady vidím, že definiční obor je omezen tady touhletou rovnicí. Jo, 2x se nesmí rovnat minus 4. Tím pádem, když celou rovnici vydělím dvojkou, Tak x -ko se nesmí rovnat minus 2. Protože pokud bych tady dosadil minus 2 za x, no, tak mám hold nulové jmenovateli, a to se stát nesmí. No a ten obecný tvar je sice takový definiční. Bohužel, já z toho tvaru nejsem schopný tu funkci zakreslit. Tvar, ze kterého poznáme, jak tu funkci nakreslit, vznikne z tohoto, pokud provedeme dělení polynomu nebo dělení mnoho členu. Ukážu, co tím myslím. Dejme tomu, že máme třeba funkci y rovná se 2x plus 1 lomeno x minus 1. Já teďka vemu ten zápis toho zlomku a nezapíšu ho zlomkem, ale klasickým dělením, protože co je zlomek? Naznačené dělení. Takže vemu 2x plus 1 děleno x minus 1. Pokud nejste kování v dělení polynomu, tak teďka vyjíždí karta, která vás odkáže na video, kde to dělení probírám detailně. Teďka to tady jenom v rychlosti projedu. Vemu vždycky největší stupně s obou dvou členů a vydělím je. 2x děleno x je dvojka. Nyní vemu tu dvojku a vynásobím tohoto dělitele. A to, co mi vyjde, se píšu zde. Takže 2x minus 1 je minus 2, 2x x je 2x. Teďka celou tuto tu závorku odečtu od toho původního dělence. Doufám, že to říkám správně, dělitel dělenec. A když to od sebe odečtu, tak mi vyjde 2x minus 2x to je. 0x a 1 minus minus 2, tak to je 1 plus 2, to jsou 3. Takže tím dělením mi vzniklo číslo 3. 3 je polenom 0. stupně, nemá tam žádné x, což je polenom nižšího stupně, než je to x minus 1. Tady je x na prvou, tohle je tedy polenom prvního stupně a to už nejsem schopen dělit, takže já tady připíšu ten zbytek dělení, což je trojka, a nechám Vyjmenovateli to x minus 1. V čem je tenhle ten tvar lepší? Tenhle ten tvar mi jednak ukazuje hnedka, že x -ko nemůže být jednička. To je mimo definiční obor, protože kdybych zde dosadil jedničku, tak dělím nulou a to nemůžu. Tím pádem v tom grafu vím, že jedna z těch asymptot, a to vlastně ta svislá, je jednička. Jo, kdybych si tady napsal teda asymptoty, tak jedna z nich, x, rovná se 1. Tenhle ten graf mi ale taky ukazuje i rovnici druhé asymptoty. Protože jak k té dojdu? Vím, že když za x dosazu hodně velká čísla, tak hodnota y se k té asymptotě blíží. Pokud budu tady do jmenovatele za x dosazovat obrovská čísla, třeba 3 děleno 10 miliard, tak hodnota tohohle výrazu bude skoro 0, protože 3 děleno 10 miliard je 0,00 nic. Tím pádem tady tenhle ten výraz v tu chvíli zmizí a vidím, že ta hodnota y, ke které se bude ta funkce přibližovat, je dvojka. Jo, takže tohleto logikou já se vždycky můžu dohrabat k rovnicím asymptot. Tímto dělením polynomu já jsem tedy schopný zápis této funkce přepsat do tvaru 2 plus 3 lomeno x minus 1. Z toho tvaru jsem schopný zjistit asymptoty a to už mi hodně pomůže při konstrukci toho grafu. Protože když znám asymptoty, jedna bude y rovná se 2, což vlastně vidíme tady. Ty větve se k té přínce blíží, ale nikdy je neprotnou. A druhá asymptota je vlastně dána tím jmenovatelem, což je x rovná se 1. To je vlastně tady tato červená. Jednou z věcí, která se po studentech sem tam chce, je najít průsečíky té funkce s osami x a y. Já se je tady zvýrazním. Tohle bude bod a, tady tenhle, ten zelený, to bude bod b. No a bod A je průsečík s osou x. Víme, že průsečíky s osou x mají y souřadnici 0, protože osa x je v nulové výšce na y. Tím pádem, pokud chci zjistit x souřadnici toho průsečíku, tak já do předpisu té funkce musím dosadit za x0. A teďka je úplně jedno, jestli budu vycházet z této rovnice nebo z téhleté. Vyjede to vždycky stejně. Vemu třeba ten první případ, kdy teda za y dosadím 0. No a teďka otázka zní, kdy je zlomek nulový. 0. Jmenovatele nulového 0 mít nesmí a nula vznikne pouze tehdy, pokud je nula v čitateli. Takže já teďka řeším jenom toho čitatele, kdy on bude nulový, protože když bude nulový on, tak nula děleno čímkoliv je prostě 0. OK, takže 2x rovná se minus 1 a vychází mi, že x-ová souřadnice toho průsečíku je minus 1 polovina. Na tom grafu je to celkem dobře vidět, takže spočítali jsme to správně. Když budu chtít souřadnice toho průsečíku B, tedy průsečíku s osou y, tak u něj vím, že jeho x vá souřadnice je nulová, protože je na ose y a ta má všechny body s nulovou x souřadnicí. Takže si opět můžu vybrat buď ten neupravený nebo upravený tvar. Dosadím tam za x 0, takže y rovná se 2 plus 3 lomeno 0 minus 1. Ve jmenovateli máme teda minus 1, 3 děleno minus 1 je minus 3. A 2 minus 3 je minus 1. OK, takže y souřadnice průsečíku je minus 1, a ten graf nám to víceméně potvrzuje. Nakonec bych zmínil vlastnosti lineární lomené funkce. Vidíme, že ta funkce je rozhodně prosta, protože já kdekoliv udělám rovnoběžku s osou x, tak ta rovnoběžka má pouze jeden průsečík s tím grafem. Jinými slovy, každá yová hodnota na grafu té funkce, je dosažitelná pouze skrze jednu hodnotu x. Pokud ta funkce není nějak posunutá, což tady zrovna je, ale zrovna tady není, tak vidíme, že ta funkce je lichá, že je symetrická podle bodu 0,0. Tím pádem už není sudá, to lineární lomená funkce byt nemůže nikdy. Její chování se nikdy neopakuje, takže není periodická. Co se týče definičního oboru, tak podle typu té funkce je z něj vždycky vyhozeno jedno číslo. A co se týče oboru hodnot, tak ten má taky vyhozeno jedno číslo, protože ta funkce má vždycky jednu hodnotu y, která tvoří asymptotu a tím pádem téhle hodnoty ta funkce nikdy nenabide. Z toho taky plyne, že funkce není nijak omezená. Dneska jsme brali většinou funkce, které klesaly. Jo, vidíme, že tady vždycky, když jdu doprava, funkce klesá, tady ta funkce taky klesá. Ale v dalším videu si ukážeme, že třeba minus 2 lomeno x, jo, když je tady to znamenko minus, tak s tou funkcí udělá to, že ji vlastně obrátí ty větve, takže ta funkce tady bude stále růst. Takže buď ta funkce furt roste, anebo furt klesá. Záleží na typu zadání. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkci, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkci, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se.